Takže ano. To skončilo, abyste nevěděli, jestli jste byli dobrý nebo špatný, ale ne, publikum dělá představení. Dámy a pánové, tak, jak bude toto vystoupení vypadat, záleží na vás, ne tolik na nás. No, tak je pravda. Je to taková trošku jako alibismus, protože bychom mohli říct, byli jste blbí, tak to bylo blbý. Je to taková jaksi kombinace obojího, herec toho šidit. Ale blbý publikum neexistuje. Ne, neexistuje. To se říká, že mezi hercema se říká takový jako, dneska, když je ta reakce, ano. Ne, tak na jakou jsou herci zvyklí, tak říkají, seděli Holanděni, tam seděli nějaký blbci. No. Já jsem říkal, a tak mi teda vysvětlete jednu věc, kde mají blbci sraz? No. Ne, že by tam měli sedu, a říká, jdeme do semaforu, tady jsou sami blbci, jdeme tam. No, ale třeba, když mluvíte o chalupě, tak vy jste tam ten chalupář, nebo zase to je na paní? No tak to už oba dva, to už dohromady společně. A vy tam děláte co s dovolením? No tak... Kterou sekci máte jako pod sebou? Opustil jsem ty sekce, kdy jsem si myslel, že umím všechno. Jo. Ze začátku, když jsem přišel jako Pražák, který se odstěhuje nebo přijde na venkov a koupí si chalupu, tak myslí, že by měl se naučit všechno a by nemusel být na někoho vázaný. Jo. To jsem zjistil, že nejde. Nejde, no. Protože to jsem všechno zvoral. Teda, jo. Jo. Tak pak jsem se jenom, pak dělám jenom, že sekám trávu, sekám dříví, to miluju. Přivezte mi auták dříví a vám nasekám. To jsem se naučil od Jirky Cízlera, který miluje dříví. Já si k tomu dám malý rádio a štípu od rána do večera. Bolí mě ruka, vlezu do bazénu, skladím si ji. Pardon, když přivezu náklad, jak by ho nasekáte? No. A kdyby jezdil dvakrát denně? Budu muset přidat. Ne, takže byste si našel tohle svoje. Tohle, no a jinak na všecko ostatní máme kamarády tam. Našli jsme bezvadný kamarády, který jdou a který to umějí udělat. Ale i to mě dělá a miloval jsem nade všechno, když jsem dostal nabídku tenkrát z Karlína udělat divotvorný hernec. A kde jsem ten text měl, pan Verich ho napsal nádherně, a věděl jsem o té hře strašně moc a měl jsem z ní hrůzu. Nechal jsem se ale přemluvit, vlez jsem do toho divadla, on je to obrovský, no to je. To je velikánský. Tam, než dojdete z portálu na rampu, tak si musíte vzít svačinu. Abyste nevyhládli, co jsem cestou, to je úžasný. Teď, když řeknete něco, když řeknete for, když se povede nějaký gag, tak se řechtá 1100 lidí. Ano. To je úžasná síla. No to... Ale já měl radost ještě z jedné věci. Já jsem nastupoval ze studny, která byla na jevišti, jakmile se odevřela opona, a já jsem do té studny nastupoval ze spodu, a vlez jsem si tam a čekal jsem na šlágort, abych vylez ze studny. Jo. A jak jsem byl nervózní, protože to člověk je teda, tak jsem pořád slyšel kolem sebe nějaký hlasy. Samozřejmě tam obrovský kompars, obrovský balet a tam se ale najednou ozývalo. No a skočí si k tomu řezníkovi třeba a on ti tam musí dát klišky do toho. Ale vem si klišky. No a jak to děláš potom dál? No tak ty to dáš, nakrájíš to, dáš to dusit a to. A já jsem říkal, tady někomu hraje rádio nebo co? Ne, to byly ty nalíčený černoši, kteří stáli zádama k hledišti a vařili. No jo, oni si tam povídali. Oni si tam povídali, aby si zkrátili chvíli. No, no tak oni mají trošku jinou míru nervozity, že jo? Ale mimo jiné, vy jste ten nástup ze studny měl asi moc krát, ne? No mě totiž zajímá, já bych to jednou měl spočítat, kolik času jsem strávil v té studni. V tom čekání. V tom čekání. No to by mě jako neuvěřitelná doba. A tam je blbej ten nástup právě, že je blbě slyšet šlágvort nebo něco. No, ne? No. To je těžký nástup v podstatě. No, ale to je jenom, my jsme to hráli kdysi na, kde jsme to hráli? Ještě, že jste tady. Ve Fučíkárně, tam na fontáně. A já jsem tam musel nastupovat do té studny daleko předtím, než se začali scházet lidi. Jo. No, no, a neuvědomil jsem si jednu věc, protože co tam mám dělat? Já tam seděl 3/4 hodiny předtím, aby ten nástup byl efektní. Ano, ano. A tak jsem tam seděl a četl jsem si, měl jsem tam baterku a kouřil jsem. A lidi koukali a z té studny takhle pravný, jak jim úterů mě prozrazoval. A ten Honza ráno za mnou přišel a říkal, hele, jak hraješ?
Já jsem říkal, nehrál jsem 58 let. Měl jsem přestáv. On říkal, nechceš jít na zeď? Rozehrát se. Já jsem říkal, to bych taky mohl ztratit zbytek sil. Jo. Musíme riskovat, jdeme na to. Oni ze slušnosti hráli na toho Honzu Vančuru, protože viděli, že já jsem moták, že já tam nezahraju vůbec nic. Já tam byl jak včelař s raketou na síti a když tam něco šlo, tak jsem se pokusil ten míč vrátit. On říkal, o nic jiného se nesnaž, jenom tohle. Jako přijít tenisu přes vítězství a ještě v zahraničí, to jako... No, to já mám od té doby, ale co já vystřídal trenérů. Jo, takhle. Profesionálních trenérů. Jako, že si najmete a on vás... No jo, to platím celou dobu. Jo. No, teď já si televizí vydělávám na tenis. Hele, a co máte jako nejsilnější úder teďko? Forehand. Liftovaný forehand. Liftovaný. Mám trenéra, mladýho chlapce, Franta Kříž, který si vzal do hlavy, že mě naučí topspinovej backhand. Ty bláho. 5 let na tom zbytečně trávíme. A co servis? Marně, servis den ode dne jiný. Sám člověk někdy žasne, že jo? Jsou neuvěřitelné věci. Sám kolikrát přestávám po tom servisu hrát. Jo, já jsem to na je... ráno. Já, oni to vrátějí. No, oni to vrátili. No, ale tak je pravda, že když člověka tenis chytne, tak je to mocný. Že? To je nádhera. Já měl krásný, bezvadního trenéra Bohuška Bartoně, bydl v Benátkách, zemřel a Bohoušek hrával kdysi ligu ještě v západním Německu. Byl to opravdu perfektní tenista a ten si mě vzal do parády a tak vždycky v půlce tréninku nebo po konci tréninku mě zavolal a říkal, Pepo, jedna věc je důležitá. Nehleď na ty údery. Hleď na to, jak při tom vypadáš. Jo, to musíš vypadat elegantně. No. Jinak to vůbec nemá smysl. No a mimo jiné, sledujete to, Josefe, jak se mění ta moda tenisová? Ona se taky vyvíjí. No. A máte taky, jste in, jo? No. Jo? Jako koupíte si nový šortky? Ne, to ne. To ne. To, já se v tom necítím. Ne. To já neumím. Moje žena, když jsem se poprvé oblík na tenis, tak mě přemlouvala, že to vypadá, že jdu na uhlí. Jo. Protože já jsem si uvázal po babičce šátek a pak jsem si vzal nějaký podivný triko s nějakou palmou na břiše a vzal jsem si nějaký, a to jsem jel do Přerova, jak jezdí herci každý rok na týden na tu tenisovou akademii. Petr Hudka tam dává k dispozici hráče a tam se všichni snažíme něco naučit marně. A já přišel takhle oblečený a hrál jsem proti Palečkovi, který hraje tenis skvěle. Když to skončil, říkám, potřebuješ půjčit prachy na oblečení? No, a ono se to ještě vyvíjí, pořád tam mění a barvy mění a materiály. Ale někdy jsou ty materiály důležitý, že člověk je třeba rychlejší. Ale no, to já nevím, to nezaznamenám, ale můžu říct, že mám ty věci. Mám ty, já bych klidně oblíknul takových 5-9 kapových manšaftů. Jo, tolik to? No. Jo. No, protože každý, kdo mi chce udělat radost, tak mi kupuje věci na tenis. Jasno. Já toho mám jako hromadě, nosím to. Chodili jsme do koupelny, do takový, jako, kde zrovna se usídlili Mravenci, tak jsme asi tam moc nechodili, protože jestli znáte... No, tak kdybyste mě měla říct, kam rozhodně ne, radši. Do Nairobi. Do Nairobi? Mm-hmm. Proč ne? Nairobi. No, protože je hnusný. Jo. To je jako úplně jednoduchý, hnusný, špinavý, strašná spousta lidí. Prostě bída, není to Afrika, no. To už je bohužel ta špatná stránka té Afriky. Jo. No a pokud jde o bídu, tak ono se mluví o tom, že Afrika teď nabírá novej dech a tak dále. Pozorujete to? Tak jako Afrika nabírá dech díky Číně, která je velmi prozíravá, protože dělá všechno pro to, aby si tam vytvořila ty kanály a tu infrastrukturu, až jednou přijde a udělá si tam ten digging, si vybere ty nerosty a oni to dělají chytře. Ani jedna strana se neptá po těch lidských právech, čím otravuje ten západní svět, že jo? No, tam na tom tak nelpějí obě ty strany. No. Takže Čína tam teď ve svým podstatě z Nairobi udělala infrastrukturu takovou, že já, když vidím ty silnice, tak si říkám, přejďte k nám. Abyste tady s tím něco udělali, aktuálně třeba Blanka, myslím, že to by měli tak za 2 roky, ani ne. Ale prostě oni jsou chytrý, protože sice říkají, nemusíte platit teď,
to není důležité. Počkáme. My si přijdeme. My takže, si to vybereme v naturálích. A řekněte mi z hlediska. A že už je to jako na úplně jiný úrovni, protože pro něj prostě není dospělá. Pro něj prostě neprošla tím iniciačním rituálem z dítěte na dívku, ženu. Takže mu vlastně fyzicky dělá problém. Problém, aha. Všechno. Prosím vás, vy jste poznala trošku třeba to řízení v rámci toho kmene? Ne. Ne? Ne. Já myslím, že to, takovýhle bělochy, jako jsem já, teda v těch podmínkách, tak ty tam k tomu nepouštějí. Ne. Jako kam se tam tak člověk může dostat, jako nejdál? Tak ona vzhledem tomu, že neumí žádný jazyk, tak je to poměrně složitý. Jo? No jak si vám mluvíte vy? Masajsky. No já jsem prodělala několik neúspěšných snah o to se naučit svahilštinu, ale oni mají jednu výhodu, nevýhodu a to, že používají hodně anglický slovíček. Takže svahilsky já už se jako, už tam jako chytám se tam, ale teď jsem se naučila pár věcí v masajštině. Takže no. Takže třeba jako vám řeknu teď sopaoleng. Cože? Nic. A co to je? No, chcete to fakt vidět? Ne. Tak proč mi to tady říká? Pak se tak vítěz ostal mě zeptat, co to je? Umím ty čtyři věty, tak si musím trošku zamachrovat, ne? No a co to bylo? Takže, no počkejte, já si musím zkoumenout. Sopaoleng nebo co? Sopaoleng, jak se máte? No to jste s tím dělala jako levědu. No ale zabralo to, ne? Tak jako když říkám, musím to umět prodat. No to jo, no ale takže to se tam nedá trošku nastudovat to řízení těch kmenů, protože by bylo dobré někdy ovlivnit ty kmenový vůdce, že jo, aby třeba jste na ně ale měla. Ale to není dobře. Ne? Já si myslím, že čím víc do té Afriky jezdím, tím víc jsem si jistá tím, že jakýkoliv působení cílený je úplně mimo. Ne, nechá to na nich. Já myslím, že jediný je vzdělání. Aby se ty děti sami absorbovaly prostě možnost volby. Jako, že vidí prostě do těch ostatních koutů světa skrze knížky, skrze prostě eventuálně. No dobře, ale aby si mohli číst knížky, tak musí umět číst teda. A to je tam ten kámen úrazu zatím? A to není. Tak ne? Jako třeba teďkon v této oblasti už taky ne. Taky ne. Ale ono těch oblastí, jako je Loita Hills, už moc není v té Africe. Ve východní teda určitě ne. Ještě je prostě nahoře u Turkany, tam žijou Samburu a Turkana. To je ještě odlehlejší, kde je to teda úplně nádherný. Mm-hmm. Ale to je úplně to zase 3 dny autem se tam dostat, to je ještě úplně jiný level. Ale potom samozřejmě něco jiného střední Afrika, to je taky trošku jiná mentalita, jiný svět. Úplně něco jiného je západní Afrika taky. Tam no tak vlastně každá část Afriky. No, ale to jsou zase, tak jako tam potom jinak se dá působit, tak to chci říct. Jo, že takhle. Tam je šance někde větší, někde menší. A co vy děláte v Česku? No, moderuju. Já vím, že vám to pořád připadá takový jako... Ne, ale vím, že jste dělá tu tiskovou mluvčí a pak samozřejmě já to taky nejsem schopný tak sledovat, ale druhá pravda je, to taky není tak snadný, nebo který moderátor by to nezvládl, tiskovou mluvčí vám to problém nedělalo. Nedělalo, protože mi ty témata byly blízký. Musím no přiznat, a ten já úřad jsem nemyslela... třeba? Tak to mi problém dělalo. A musím teda přiznat, že jsem se dlouho, protože já jsem ještě navrch, byla poprvé v životě opravdu zaměstnaná. Jo, já jsem jako od 17 let na volný noze. A tohle to bylo jakože natvrdo 7 do práce a já, protože to zase z toho svého světa neumím jinak, že dokud nedodělám, neodcházím. Jo, takže, což bylo vlastně konstantní rok a půl, nebo jak dlouho jsem byla. Ale mě takový ten model, jako že žádanka pro žádanku, za žádanku na žádanku, aby jsme zjistili, že nemáme tu první žádanku, takže nemáme ani tu třetí a tudíž musíme žádat. Tak to teda, přátelé, teda to bylo jako na mě. No, ale oni vám řeknou, že to je řád, že jo? No, že no spíš to je... neřád, to je to úhel pohledu. Jako. No, ale že to nejde obejít, tak to tady děláme. No a ve 3 hodiny už je padlo, protože v 5 se končí. A ve čtvrtek je začátek víkendu, protože pátek už je za rohem. No, čtvrtek je malej pátek, jo, no. Vidíte, a pondělí je hned po neděli, že jo, čili máme úterý, středu, no. Teda pokud nejsme urvaný z chalupy, že jo, to se tam musí přidat ještě úterý, no. Tak to přesně bylo, no. A ve středu nejsou odvídací hodiny, tak přijďte příští týden. No, přesně tak. Ne, tak to si umím představit a notabene, tak jako tisková mluvčí jste byla často vystavená nepříjemným otázkám, ne? To jo, to musím přiznat, že jo, a hlavně... Michal jako razil politiku, že zvládnu i ty nepříjemné situace, takže jsem leckdy byla puštěná prostě jako předvoj. A musím teda říct, že kdybych bývala byla věděla tehda, tak bych do toho bývala byla nešla. Ne. Protože mě teda v tom párkrát bylo tak vymácháno veškerými údy, že jsem teda jako byla ráda, že jsem z toho nějak jako vyplavala ven. Nicméně faktem je, že mi to jako výrazně zocelilo. Jako třeba povídání před senátem, před senátní komisí, kdy jsem prostě 20 minut předtím dostala takovouhle jako řeč a tam jsem stála před tehda paní Řápkovou a před těma
bikiněma, jak se říká. Jo. No, tak to byly zážitky, které bych neopakovala, ne. Ale zocelili mě. No ne, tak byla jste vystavená takovým tomu politickému tlaku, ano. Že jo? A pak i tlaku veřejnosti taky. Mm-hmm. Nevím, jako, jak je to procentuálně nebo v jakém poměru, ale mezi těma uprchlíkama, co teď proudějí do Evropy, tak z Afriky jsou tam taky, že jo? Nějaká ale část. Ze severní. Tam jako níž se to nedostalo. Nedostane. No tak myslím. Nemají ani tu informaci, že tyhle tam jdou, ne? Ale myslím, že zase tak kdyby věděli, že tyhle odcházejí, tak by se posunuli nahoru. Nevím, jestli to úplně takhle funguje, ale oni se na to koukají stejně jako my ne, teda to je pravda, že ne, protože nás, jich se to netýká, ten příliv, ale koukají se na to ve zprávách samozřejmě. Prosím vás, no to je taky další věc, jako oni mají ty informace z celého světa, ne? Mají? Jako v podstatě jo? Celá Afrika. No tak tam je zase opět případ mýho kamaráda, on si vzal ženu, která vystudovala dvě základní třídy na základky, pak šel už do školy bratr, tudíž ona prostě už musela jít domů se starat, že, o rodinu a tak dále. Shodou okolností je narozená stejně jako já, jmenuje se Olga, takový zvláštní jméno. A Olga, když jsme se potkali, tak je to asi nějakých 10 let, tak neuměla prakticky slovo anglicky, pocházela z oblasti, kde nebylo nic. A najednou Olga kouká na Beverly Hills, kouká prostě na mladí, neklidní, já nevím, já co všechno, teď už kouká na pořady, které ani nejsou tady v Čechách a přijdou o půl roku později, ale ona prostě nemá žádnou historickou souvislost, nemá prostě já vím, nic. Ale to jsem slyšel i o těch Masajích, možná to byl blábol, ale byl tam jeden známý a ten říkal, že tam člověk jede a řekne, že by chtěl vidět, já nevím, tygra nebo něco, oni řeknou moment a volají si těma telefonama, kde ho kdo viděl a pak říká, jo, tak měl by tady být kolem čtvrtý, protože ho ženou ze zdola nebo co. A že to organizují takhle, do toho jsou celý oblečený jaksi tradičně a mají kopii nebo něco, iPhone a kopii a volá a on říká, a pak za chvíli skutečně proběhne tygr a oni volají těm dalším, že už běží k ním nebo co. Ale tak jako to máte pravdu, to dělají ty zaměstnanci parku, ale faktem je, že třeba v téhle oblasti nebyl ani signál telefonní, což je jako je úplná výjimka. No, tak to jak na Smíchově tam teda v tom případě. To nevím, tam co bydlím, ale já taky není signál. Jo. No tak vyjdřešte do Afriky, to budete jako no, na to jsem trénovaný. Že... No dobře, ale tak televize tam je dostupná jaksi, nebo je zvykem na ní koukat? Je zvykem, ale tak říkám v takových oblastech ne. V takových oblastech ne. V takových oblastech ne, to vůbec. A kdybych tam třeba přišel, jako se tak zrekreoval. Tak vás nebudou znát. Já s ohledem na tu předchozí otázku jsem byl jako blb, který chce jezdit jenom tam, kde ho znají. Ještě bych říkal, ne. To bylo skoro masajský. Já jsem český kreten. Ale ne, já myslel to, že no nebylo proč, ale... No nebo jsem to nevěděl, že jo? No, ne, ale mě zajímá ta dovolená. Já bych chtěl pobejt s těma pravýma. Jo. Obyvatelem, abych měl ten zážitek, že jo, zážitková dovolená, jo. Že jo, pak bych to psal na blog, byl jsem s Masajema, ale potřeboval bych, aby starý Masaj nebyl doma. Takže... A mladý Kraus měl prétel. No ne, ale... Abych měl příležitost poznat život v té rodině, ona by mě dala nějaký jídlo ráno, ne? No tak, Masajka. Víte, že pijou krev kravskou s mlíkem? No tak já bych řekl bez krve teda už. Mě tam krev nedáme. No, ale no. Že bych tam mohl s nima pojíst, tak to povídání by bylo asi slabší. A tak ještě vás něco naučím. No něco, a tak v kombinaci s tou angličtinou to tam trošku jde? Ne. To nejde? Ne. Řeknete window nic, jako v okno nebo nevře. Ne, ne. Aha. Tam nemají okna především, takže on jako... No, tak, a počítače tak, taky ne, takže žádný no, základ nehrozí. Takže nemá cenu tam vůbec s těma slovíčkama jezdit, chodit, jo. Tak... Dobře, no ale tak nějaký jídlo bych pozřel snad, ne? To jo, jako to já jde. Předpokládám, to no, musíte jíst. A teďko třeba bych si šel na procházku odpoledne někam? Jo, Masajové hodně chodí. A když zvládnete chození, tak vás opravdu hnedka na tom žebříčku posunou poměrně vysoko. Dobře, a teď je o to, jak daleko se chodí na procházky? No tak oni vzhledem tomu, že jednotka pro ně je tak jako 5 kilometrů za domem, je zhruba tak 3 jednotky 15. Tak... Co 3 jednotky 15? No, jako jednotka vzdálenosti, je to kousek, je zhruba tak 5 kilometrů. Cca. No. A třeba za domem je zhruba tak 3 jednotky, tudíž tak zhruba 15 kilometrů. No, no to může takže mít to zahradu je... velkou, to já mám rád, ale nemusím to celý...
Nemusím lítat od plotu k plotu, ne? No to nebudete, to se nebojte, protože od plotu k plotu by to bylo třeba hodně. Jo, no dobře, ale takže bych nějak posnídal. Vejce tam asi nejsou. Ne, moc ne. No tak já bych si dal to mlíko bez toho kravského a bez té krve. A teď, že bych se šel projít, tak bychom šli teda tady na to okolí, co mají kolem baráku. Ona by mě dala něco sebou? Ne. Nedala? Já myslím, že ne. Já myslím, že teoreticky byste měl být vy, který přinesete jí. Ne, já jdu na procházku. Jo, jdete na procházku. No tak to jste typický jako... Afričan, ale to, no, to byste ale zapatrychla. Tak já bych řekl papa masa, já přijdu odpoledne. A stačilo by v trenkách teda? Fantazie, tak to byste daleko nedošel. Jak to? A oni kolena nebrat. Kolena nemají rádi. To je moc nahatý. Ne, obecně. Tak takový ty český tři čtvrtky. A sandály, aby věděli, že jsem Čech. To poznají zvířata už. Čech. Dobře, takže bych si vzal tři čtvrtky, nějaký sandály. Víte, co tam jako není kam moc jako jít? Já? No dobře, tak bych se chtěl projít po sluníčku, ne? No to byste nemusela nikam moc chodit, stačí sednout před barák. To dělají ty Masajové, to dělá jako africký muž. Já vím, ale tak jsem tam jednou za život, tak se protáhnu. A žije před domem. No ne, tak tam bude křovisko někde nebo něco. Nebude tam křovisko. Tam není nic? Tam není, to je pláň, to jsou pláně. Jo, to je pláň. A když tam... Loita Hills ne, teda zrovna. No. To jako, taky jsou tam pláně. Dobře, ale... čili tam vůbec nemá cenu někam. A jako jo, na procházku jo. No to jste no, tak to říkal, jsem šel. Jsem šel na procházku. Ale jako, já víte co, já nevím, co byste tam jako moc viděli. Pokud no, tam... byste, teď tam byli, ale hroši. Ale hrocha byste potkat nechtěl. Protože hroši no, se by strašně... nevadil hroch. Vadil, věřte tomu, že vadil. Hroch, protože by, vy jste vadil jemu. Výrazně. Jak to můžete vědět? No, protože byste mu koukal do očí. Vy jste ty já nikdy hrochovi nekoukám do očí. V životě ne. No, já vás tak blbej nejsem. Já jak vidím hrocha, tak hned. Ne, hroch uvidí Krauze a půjde jako... Tohle dá, že to je nějaký no, televizní maniak. Ne, víte co? Ne, oni jsou nebezpeční strašně, ale beze strany. A mě to, když se zacílejí, tak přestanou nějak myslet, jim vypadává nějak jako... Dobře, a tam to... jsou třeba... Tak nosorožci už tam nejsou, ty jsou skoro vybitý, ale, jsou, no. Ale žili tam, že jo? Žili, ten je ještě daleko ostřejší než roh. Ten je, ten ale je. Těm já bývám sympatický. Oni si myslí, že jsem nějaká odrůda. Já jsem to tak jako typoval. No, čili procházka padla, tam je planina, takže to bych se mohl pojít z okna, kdyby tam bylo. Ano. To tam není. Ano. No tak já bych se podíval ze dveří. Dveře jo. Tam jsou, nebo tam jenom otvor, ne? Jsou tam dveře. Jsou tam dveře. No tak bych si odevřel dveře. Dobrý. No a teď, co bychom tam dělali teda, tak s tou rodinou, že jsme hráli hry nějaký člověče, to neznají asi? To ne, no, no, to ne. No tak uvařil byste si čaj. Uvařili byste si čaj, dali byste si čaj, pokecali byste si. No. Oni by začali dělat, ženský by začali dělat korálky, pak by šli pro vodu. Oni navlíkají korále. Oni navlíkají korále. Jo. No, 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 dělají, že standardně jejich nejkrásnější prostě šperky, které můžou být, jsou mimochodem, že jo, od českého výrobce korálku, aha, nejmenovaného. Celá Afrika je zaplavená tím. Jo, takže oni navlíkají korále. Pak by asi děvčata dělali oběd, ne? Předpokládá se. Co by se dalo čekat? Dalo by se čekat čaj. Teď jsme měli čas. Ale jsme v chudém jako kraji. Předpokládám, no dobře, že tak... jako takhle, maso ne. Maso ne, dobře. Jedině možná jako chlap byste možná dostal, ženská ne. Pak ugali. Cože? Ugali to je vařená mouka, která jste, něco jako je fufu a tak znáte? No. Ne. Jo. No znám, ale... No tak to je vlastně, všude po Africe jsou vlastně vařené mouky v nějaký konzistenci a ty se používají jako příbor a tím se jedí omáčky. Takže tak. Takže bych jedl moukou nějakou vomáčku, jo. Vomáčku z čeho? Ze zeleniny, teda ze listí. To je mě strašně zajímavý. Že bych si dal konečně listí. A zalilo trochu čaje. No, ale to padá ta dovolená, ale... Ještě chvíli vyprávějte to menu. Tak jako, počkejte, no ale tak... No a tím jsme prakticky víceméně skončili. Kafíčko nebo to? Kafíčko, ne, čaj. Zase čaj. Ale s mlíkem pořád. Ne. A hodně cukru. Pozor, čaj je tam tak silný, že tam stojí lžíce díky cukru. Ale fakt. Jste si jistá, že je to čaj? Bohužel jo. Dobře, ale to budu mít ráno, v poledne a večer čaj. A možná i mezi tím, protože půjdete na návštěvu. Správný masaj chodí na návštěvě. Dobře, a kdybych šel na návštěvu? Tak dostanete... Čaj. Ano. A teďko počkejte, na návštěvu znamená, že bychom šli do sousední chýše. Ne. Jo,
To taky, ale tam ty vzdálenosti jsou podstatně... Další, dobře. No, no. Tak lepší, než nevidět. No, lepší nevidět. A měl z vás radost? A měl z vás radost, když vás viděl? Jo, toho okamžiku, dokud jsem se mu nechlubila Michalem, protože mi nějak nedošlo, že on tady byl jako předseda komunistického svazu mládeže Sudánu. Aha. A já jsem mu hrdě vykládala, jak Michal vyhnal ty Rusáky. Jo, tak. Tak jsem viděl, jak mu tuhne ten Já myslel, že mu nevyhovoval vizuálně. Jako. Ne, toho neviděl. Toho neviděl, jo, mu stačil jako postava jenom. A jo. No dobře, ale ta Masajka tam, co žije, s tím Masaje. No tak co, jaký ona tam žije život? Takhle vaří, stará se a je celý život v tom baráku, ne? No ta... A chodí pro dřevo a chodí pro vodu, což teda v tom případě opravdu není žádná sranda. Oni chodí kilometry, kilometry. A vlastně celá ta práce je stavění baráku, který odplaví vždycky monzum, teď tam má být El Niño. Takže oni ve svý podstatě non-stop akorát zažehlují barák, případně ho staví kompletně celý znova a chodí pro vodu, rodí děti. Pardon, a v tom mezidobí, nebo si v tomhle období, kdy ta žena staví dům a chodí pro vodu, pro dřív vaří, Masaj dělá co? Masaj chodí na procházky a pije čaj. Teď už neloví lvy, teď už ani neloví nic jiného. No, já jsem se říká, protože opravdu nejlepší jako možnost se narodit je být chlap v Africe, podle mýho názoru. Protože vy máte vlastně možnost všeho a vlastně nic po vás nikdo nechce, jenom děti a to je blessing. A ono to mnoho tady manželek, bylo tak, blízko tomu a pak se to pokazilo nějak. Co, no. Tak tam musíte, tam to stále je. No ne, a ten Masaj, on může mít víc žen teda? Ano. A jakýho věku se dožívají? Strašně záleží, v jaký lokalitě jsou, protože je to závislý na AIDS. Masajové z téhle lokality poměrně docela vysoký, když je to těžko odhadnutelný, ale jsou vesnice jako v centrální Keni a vůbec celkově, kde nevidíte střední generaci, kde máte opravdu jako starý lidi a pak děti. Aha. A to je taky ten obrovský problém, protože si vemte, že máma odrodí 7-8 dětí, ty odrodí během dalších 5-10 let, každý 10 dětí, 7 dětí něco umře a najednou vám během následujících 10 let všechny ty vaše děti umřou. Takže vy jako senior končíte s násobkem třeba jako 5x7 dětí, 35. Proto se vlastně ta Afrika stává jako zamořená dětma na ulici, jo, který prostě nemají vůbec nic, nikoho, takzvaný čokoras. Není ta produktivní síla, která by vlastně byla schopná se starat. Vlastně končí u babiček, dědečků, který nemají vlastně žádný. A my tady máme obráceně problém, že jo? To je pravda. My tady máme 1,5 dítěte, nebo kolik tady máme průměr, že jo? A místo, aby jsme byli rádi, že k nám přichází nám pomoci. No tak zase na druhou stranu, když to takhle popisujete, tak si člověk říká, no tak to je tak jako jiný, že vysvětlovat tomu Masajovi třeba, kdyby sem přišel, jak to tady chodíte na celý život a stejně to nestihnu, že? No to ne, a on taky ne. Ale Masaj sem nepůjde asi, ne? Masaj sem nepůjde. Ten je hrdej. Ten je. Víte co, a co jsem teď poprvé slyšela, to mi docela, že tady vidím tu červenou sračku. Víte, že oni chodí v takovým tom červeným, že jo? Ona sem říká Red Tribe. Viděl jsem takový červený, fotky. No, červený kmen. Tak oni normálně dřív používali košky, kterými se zakrývali, to znamená jako většinou kravský kože. A v době, kdy přišel Brit, bílý muž, tak jim chtěl dát nějaký dary a všichni přijímali. Ať už to bylo od alkoholu po alkohol, tak Masaj nepřijal a jediný, co přijal, byl tehdejší kilt jako na překrytí. Jo, a vlastně z toho je sukni z toho je to ta červená, no. Mi to vůbec nedošlo. To jsem si šla dneska první, tak to je jediný, co přijal. To přijal, no. To je hrdej Masaj. No. Ne, já jsem musel vlastně k těmhletěm vlastně věcem jsem musel jakoby najít vztah. Já jsem jako vztahy jsem nechápal jsem hodně jako abstrakci. Aha. Pojem láska, přátelství, jakoby vztahy. No symboly mi dělají problém. Symboly? Hmm. A jak to probíhalo, ten proces toho návratu vlastně? Tak mě propustili z nemocnice asi po dvou dnech. Po dvou dnech? No asi po dvou dnech. Čili byste ztratil paměť a hned vás pustili domů, jo? Víceméně jo. Ježkovi zrak. No, teda domů, vy jste nevěděl. Odvezli mě vlastně autem. Někam pro vás. Jako domů, že řekli, že jedem domů, to mi vlastně neříkalo nic. Nic? No a když jsem viděl vlastně auto poprvé, vlastně, tak jsem viděl dvě kola, no, protože jsem ho viděl z profilu. Jo. Teprve, když jsem ho obešel, jsem zjistil, že ty kola jsou jedna na druhé straně. Jako. No a teď jste si... To bylo zajímavé. Jako. Tak když to říkáte, zaujalo to i mě. Zase je hezký, že to umíte takhle popsat. Takhle to umí popsat málo kdo. Ale, no, ale dobře, teď přijelo auto, oni vás do něj posadili, tak jste si prohlídl auto. Mm-hmm. A jelo někam. No. No a teď... Přeli jsme domů a řekli, že jsem teda jakoby doma. S tou přítelkyní jste se rozešel, protože jste nemohli navázat. A
Maminka, rodina? No, maminka to se mnou měla složitý docela, protože jako... ona nechápala jakoby ten, tu hloubku jako toho... Ano, ty ztráty. Prostě ty ztráty, takže neustále mi něco říkala. Pamatuj se to, ale jako nepamatuju. A musel to být i pro vás, jako, nebo ten stav byste byl schopný popsat? No, už se mě na to jako lidi ptali. Dneska, když vidím, v podstatě, jak si hraje můj syn jakoby s nějakým puclem, v podstatě dává dohromady pucle a teď to je rozházený všude po tom pokoji. A některé ty kousíčky jsou pod tím kobercem zametený ještě, že jo? Tak jako mi to přijde jako zhruba asi takový, jo? Že prostě lovíte, máte nějaký jakoby střepy, zkoušíte dávat dohromady nějakou mozaiku, vlastně, ale furt k tomu nemáte kostičky. Chybějí vám ty dílky. A ještě máte pocit, že vám někdo skovává, že jo? Jo. Já jsem televizi vlastně jsem poprvé vůbec nepochopil. Jako, jsem viděl televizi jako v nemocnici a... No. A pak jsem měl problém trošku... No ne, abyste to viděl, tak jste nad tím žasnul, jako? No, jako nežasnul jsem, nebo přišlo mi to zajímavý, no. Jo. A jako vlastně jsem, vlastně... mě potom dávali dohromady vlastně kamarádi, kteří jako mi pomáhali vlastně okolí. Pochopit, jakoby, ten svět. A měli se mnou spoustu, jakoby, potíží, jo. Protože já jsem měl naprosto debilní otázky, že jo. No jo, no to je... Jo, třeba jako se změnil čas a já jsem se ptal vlastně, proč se změnil čas a oni mi vysvětlovali, no protože ten čas jako je z nějakého ekonomického důvodu, že jo, vlastně ušetříme, že jo. Já jsem říkal, no jo, a proč se ten čas změnil o hodinu? Proč jsem změnil třeba hodinu a 15 minut? No. Nebo o 3 hodiny, že jo. No, vlastně. A nebo o celý den. No právě. Vlastně. Takže takovýhle, jako... No a s tou televizí to bylo tak, že... No a pak se to nějak konzolidovalo postupně teda během těch 3 let, takže už jste... No jako podstatný bylo asi, že jsem se vrátil do školy, že jo? Protože já jsem teda nevěděl, jako co škola jako je. Jako... Jo. Kamarádka vlastně ze školy se dozvěděla o úrazu, jako byl jsem doma, přišla za mnou a řekla, že se musím vrátit do školy. Já jsem říkal, hele, Nikol, já vůbec nevím, kdo seš. Vůbec jako nevím, jako, a jako, co je jako škola, proč je to důležitý, nebo... A tak mě zatáhla do školy, že jo, jako zpátky, za což jsem jí teda nesmírně vděčnej. A... Vy sám, jako jste z toho postupně taky, tak byl nějaký moment, kdy jste si uvědomil, já jsem ztratil paměť? No jako, asi to nebylo takhle silný, jako že bych si v jeden moment řekl, prostě si ztratil něco. Myslím, že asi podstatný bylo, když se mě třeba lidi ptali na věci, které jako naprosto samozřejmě jako bych měl asi vědět, jo? Já je nevěděl. Jako. Jo. A ono vás to vystavovalo zvláštní jako situaci, no spoustě situací, no. Jo. To bylo... Budil jste úžas, ne, některýma reakce? Jo, to asi jo, já jsem jednu dobu neměl emoce taky, vlastně po úrazu, takže já jsem se choval jako robůtek. Jo. No a takový logický, ale já jsem dával dohromady vztahy kamarádům z hlediska logiky, což bylo tragický teda. Jo, a jako jak? Ne, přišel třeba kamarád a brečel, že jako mu holka byla nevěrná, že já jsem říkal, že se nic neděje vlastně, jako. A on říkal, že to vůbec nechápeš, prostě, já jsem říkal, jo, chápu, tak jako byla s někým jiným, no. Tak jí to odpust. No. No, jako ty vztahy, s těma vztahama jsem měl problém, jako. Tam to bylo nejtěžší asi, že? A nechápal jsem, jako proč se lidi drží za ruce třeba. Nebo jak zbalit holku, to jsem nevěděl. No, to není takový úraz. No, v 25 je to problém. Jako. Jo. No, myslím, že jo. No. Jako, ono se to těžko jako vysvětluje, jo, ale jako, my se tomu teďka smějeme. Jo. Asi samozřejmě po těch letech se tomu smějí taky. Jo, prostě. Ale jo, tenhle ten svět je vlastně propojený různýma významama. Že jo. Třeba jako víte, co je tohle. Že jo. To vidím já. No, víte, jo, prostě, jo. A teď představte si, že Topolánek to má jako, že jste jednička. Že jo. Jo, to je pravda. Jo. No. Teď se jinak. V tom vyznejte, že jo? Jo. Václav Havel prostě, když umístil srdce na hrad, že jo, tak se národ rozdělil na dvě poloviny, že jo? Ano. Jeden říkal, ježiš, to je hrozný bordel na tom hradě prostě. A druhý to měl jako symbol lásky. Ano. Jo.
A z toho ven, z toho udělali otazník, jo. Já vím, ale a přesto to jsou všichni bez ztráty paměti. No jasně, takže... ale jako tím chci říct, jako že my jsme všichni vlastně obklopený symboly. Symbolama, ano. A ty symboly nějakým způsobem vnímáme na základě, prostě jsme k ním nějak vyrostli, jo. Prostě někdo nám to řekl, že to takhle, ano, jo. A teď dospěli. Zkuste se probudit, jako, a nevědět, jako, že... Ne, já si to neumím vůbec představit. Prostředníček není jednička, ani svítaze, jako, no. Prostě, jo. No, ale... Tak samozřejmě mi to chybí, jo, jako nevím vlastně co, ale teďka nedávno se mi vlastně, před pár dny se mi ozval vlastně, ozval se mi člověk, který se mnou chodil do první třídy, to znamená, my se uvidíme teďka asi příští týden, nebo za 14 dní se uvidíme po 35 letech. A, vy se a vlastně... já si ho nepamatuju. Ne, ale vy se dozvíte, nebo doufáte, že se dozvíte kus svý minulosti? Jo, já jsem se dozvěděl už, jako, no, že jsem se moc dobře naučil. Jako. Můžeme tady vyzvat další vaše spolužáky, přátelé. Jo, jestli tady dále. Někdo je, prostě tak. Ne, jako. Tady v televizi, ale v televizi. A my tam do toho dáme fotku, do toho rozhovoru, jak jste vypadal tehdy, protože třeba jste vypadal mladší, to se někdy stává. Určitě. A... Já jsem vždycky chtěl nosit to číro, a to už teda nemůžu. Číro už asi u vás nepoletí, ne. Ale že to dáme jako výzvu, ať se když tak ozvou, protože jsou to ti jediní, co vám můžou vyprávět váš vlastní život v době, kterou jste ztratil vlastně. Jasně, no. A z toho období tam není nic, nebo? Nic tam není. Nic. Pamatuju si vlastně dvě věci z té paměti si pamatuju. Vlastně... To ráčkování, to jsem si nechal po úrazu. Jsem se toho mohl zbavit, ale vlastně to je jedna jakoby z věcí, jedna vlastně fyzická věc, jediná, která mi zůstala. A pak mám jednu vzpomínku, která není moc dobrá. Aha. Na mý dětství. Aha. A pak si pamatuju jednu písničku. To se vám byl, a písničku. To je vaše kompletní to je, sada z dětství. To je všechno. To je všechno. Tak to nejtěžší už jste ale překonal určitě. Tak člověk nikdy neví, před co ho osud... To je taky pravda. Jako, postaví nebo připraví. Co já vím, jako třeba tohle to nic nebylo, že jo? Víte co? Třeba se někdo ozve a dozvíte se. A chtěl byste to vědět? Co myslíte? Od těch svědků toho vašeho mládí, dětství, nebo toho období, než se vám stal ten úraz, kdyby se někdo přihlásil a byl vám schopný odvyprávět aspoň nějaký historický. Jo, tak spousta jakoby, těch lidí mi něco vyprávělo. Já jsem třeba chodil do skautského oddílu Jaroslava Fuglera. Aha. A tam jsem prožil vlastně svý dětství od 14 let. Uh-huh. A spoustu těch zážitků vlastně mých jako je v těch kronikách, jo, který jako jsem si čet. A je to moc hezký jako to číst, ale stejně prostě furt jako nemám prostě nemám to zažitý, no. Nemám, a čím víc, tím líp, ne? Těch informací, jo, tak jasně, z, jako, z různýho prostě. To určitě jsem rád, no. No jste určitě majitelem jedinečného příběhu. Já myslím, že každý člověk má jedinečný příběh. Jo? Záleží prostě, jak se na lidi díváte. Protože z mýho pohledu můžu říct, že jste dobrý člověk. Ale z pohledu mravence, na kterýho šlápnete, to třeba tak nemusí vypadat. No. Záleží na úhlu pohledu. Já vím, já na to často myslím, když jdu na toho pavouka, ale já si umím pomoct a řeknu, aby ses netrápil. No, ale s určitým obdivem koukal na to, kolik jste toho dělal pro děti, protože to taky každý herec nemůže. No, například já jsem pro děti nic nedělal v zájmu dětí. Ale vás milovali a vy jste několik generací v podstatě odehrál se všema těma studiama, kamarád a tak dále, že jo? Tak to musela být rovná porce. Na tom je Jeníku zajímavá jedna věc, že do všech takových věcí vstupujete a nikdy netušíte, že to bude mít takovej dopad. No já to tuším takovýhle... už dneska. Takový... Já hraju jenom kurvy, takže já už vím, jaký to má dopad. Ježišmarja, to bych si měl taky jednou v životě střihnout. No to byste nehrál nikdy. Ne. No já, no. Takhle to je. No. Já bych z toho udělal zamilovanou holku.
To mě nevyšlo. Ne, u večerníčků, u pořadů pro děti, my jsme tenkrát měli tu možnost, tam byl Jirka Adamec, když se začínali točit kabarety pro děti, tak Jirka Adamec to s námi zkoušel, dělal to postě, mělo to 10 zkoušek, než jsme šli na plac. Ale ono hrát pro dětský publikum nebylo tak úplně jednoduchý. On se říká, jako, že děti jsou takový, že jsou spontánní a když se nebaví, prostě tak se nebaví a hotovo. A ty naše se bavili moc. No, ale pro děti to není snadný publikum, nebo děti no, nejsou snadný není, publikum. No, ale oni si vědí ze vším rádi, oni chtějí blbnout, oni se předvádějí sami před sebou. My herci jsme jim tam byli tak navíc. Jo, jo, oni tam si chtějí. A ta manéži, která byla pro děti postavená, tak my jsme se dostali jednoho dne do natáčení, natáčeli jsme závěr dětského kabaretu a přilítnul Adamec a říkám, přátelé, ale teď, dávejte všichni pozor, nemůžeme ten záběr opakovat. Pepa s Jitkou Molavcou a se Štěpánkou budou zpívat písničku o Perníkové chaloupce, vy kolem nich budete tancovat a to je všechno, co vám o tom řeknu. Kamera, jedeme. Spustilo se to, my jsme zpívali, děti tancovali kolem nás a já jsem zjistil, že dva sečáci mě držejí za jednu ruku, další dva za druhou ruku a další dvojice mi stahovala kalhoty. Okay, no. Naštěstí ten kameraman byl tak ducha přítomný, že to tam nezabral, že jsme to opravdu nemohli zbopáknout. No a tam turistika nebude, myslíte, v téhle části? Já doufám, já pevně věřím, že nechtěla. Ne. To fakt, já pevně věřím, že ne. A kdy tam jedete? Já doufám, že v únoru, já jsem tam páchala dobro, takže doufám, že upáchala. No a to vaše dobro, jak se to jmenuje přesně, ten nadace? A ten nadační fond, který se jmenuje Asante Kenya, ale my jsme teď s tou Vladou, která byla na té fotografii, a dali dohromady tedy pro Českou republiku, ona to měla pro Afriku, a projekt Pohlednice, Příběhy nás spojují, a kdy vlastně ona nafotila v této Masajské akademii fotky dětí, dala je do balíčku 6 pohlednic. Ty pohlednice si můžete koupit, projekt pohlednice.cz. A zisk z toho jde právě na podporu tedy knihovny pro ty děti, právě pro ty knížky taky, které jsem převezla. Ale co je navrch super vtipný a dobrý je, že když chcete, tak si můžete na tu pohlednici napsat nějaký svůj příběh. A my, já nebo Vlaďa, případně náš partner, který ho nemůže jmenovat, ale zasílá věci, tak vám zašle ten pohled tam a Masajové odpoví zpátky. Dobrý, jo, že mě Masaj odepíše. Ano, už to máme. Já mám plnou tašku odpovědí od Masaj. Počkejte, za prvé, jak zjistím, že mě to odpověděl Masaj, že to nemastíte v kanceláři nikdy. Máme to zdokumentovaný. Máte to zdokumentovaný, no, jinak už to vidím. Píš to tady těm blbům. Ne, máme to zdokumentovaný, je to tam. No a druhá věc je, ani nevím, proč bych byl tak odvázaný, že mě Masaj odepsal. No protože se dovíte, jako, jak žije, když se pořád ptáte. No to se ptá, ale já mu napíšu ahoj Masaj nebo co? No. A on napíše čau Honzo nebo co? No taky, nějak se začít musí. No a oni, počkejte, profesně oni se nelišejí nějak, ne? Oni všichni jsou na procházce s kopím. Ale tak můžou právě teoreticky proto chodit do té školy. Protože tam je důležité, že pokud budou žít tímhle tím životem, kterým žijou v dnešní době, tak bohužel zanikne kmen Masajů. Protože ta doba je překotná a bohužel ta globalizace se nevyhýbá nikomu ani těmhle tím odhalým oblastem, ale tak, aby to mělo smysl, tak je prostě důležitý nenásilnou formu, tedy formu vzdělání, dopravit prostě možnost přemýšlet nad tím svým životem trošku jinak. No jako jste mohla vy tady krásně. To je pravda. To je pravda.